tak já děkuji, že jsi dorazil. Díky za pozvání, ahoj. Já tímhle zahájím další díl podcastu Fotbal Praha. Dneska tady sebou mám Pavla Tilšara, fotbalového komentátora, redaktora a hráče týmu Čechie Dubeč. Ano, Čech je Rubeč první A třída Pražská. Řekl jsem všechno správně? Všechno správně, všechno sedí. Něco, co bych měl dodat, ještě důležitýho. Stále ještě student vysoké školy, který se snaží dva roky dokončit diplomovou práci, ale pořád to nejde. A doděláš to? Dodělám to, mám všechny předměty hotové, už právě roka půl, nebo jak dlouho, ale není čas no, na tu diplomku, nebo možná není chuť. A ty už jsi teda bakalář, nebo? Už jsem bakalář, to jsem, dokon, to jsem dokončil v termínu ale toho magistra, tam jsou si všechny předměty odjel taky během dvou let, ale pak e, i během toho covidu nějak jsem se k tomu nedostal. No. A když už jsi to teda začal, prozradíš nám o té škole něco víc, jak je třeba těžký se tam dostat, jak je těžký to dodělat? Hele, fakulta sociálních věd, se to trošku změnilo, teďka ty podmínky, já si myslím, že přijímačky jsou přes CIO testy teďka. Jo, promiň, to jsme teda ještě neřekl co přesně ten tvůj obor. V obor žurnalistika na Univerzitě Karlově, fakulta sociálních věd. Aha. A ty přijímačky se teďka změnily. Uh, jsou přes SCIO testy. Dřív to bylo formou takového všeobecného vědomostního testu. Čeština, dějepis, zeměpis, literatura a tak dále. A to bylo docela těžké se tam dostat. Já jsem měl štěstí, já jsem se dostal. Uh, tam byla dvě kola. A do toho druhého, což je pohovor, uh -huh. tak jsem se dostal jako vlastně jeden z posledních, protože byla nějaká hranice. Asi 60 bodů si vzpomínám. No a já jsem měl přesně 60 bodů, abych se dostal do druhého kola. A pak naštěstí jsem zabudoval líp u toho, u toho ústního pohovoru. No. Takže mluvený slovo byla hned tvoje silná stránka, už takhle ze začátku. <laughs> to si nemyslím. Spíš jsem možná měl i štěstí na komisi. Teďka si asi přesně nevzpomenu, koho jsem tam měl, asi pana Davida Jana Novotného, a to bylo, to je hrozně milý pán, tak jsme si hezky popovídali a naštěstí jsem udělal dojem. Hezky. proč jsi vůbec rozhodl pro uh, tuhle cestu? Uh, protože mě vlastně od malička bavilo číst noviny, hlavně ty sportovní, a dostudoval jsem Gimple, studoval jsem na gimpl na postupický a vlastně po tom Gimplu člověk vlastně v úvozovkách ví všechno a neví nic, takže se Gimple je vlastně cesta na vysokou školu, no a tak jsem se rozhodl jít tímhle směrem, protože mě to vlastně od malička bavilo. Bavilo mě na Gimplu psát, pak s maturitou i číst a tak tímhle tím stylem nebo tímhle tím způsobem jsem se dostal na žurnalistiku, no. Co ti ta škola dala? To je taková frázovitá otázka, ale Dala mi spoustu teorie, kterou už nevím, kterou se teda ke státnici budu muset naučit znova. Dala mi pár přátel, se kterými jsem doteď v kontaktu. No a dala mi kontakty na učitele. Spoustu učitelů ze žurnalistiky dělá v oboru. Můžu jmenovat pana Moravce, Zárubu, Bosáka. Všichni tam dělají formu nějakých, buď to přímo učitelů nebo nějakých externích spolupracovníků. A díky těm kontaktům vlastně se pak člověk dostává postupně do těch médií, no, protože když máte třeba předmět s Robertem Zárubou, tak když se mu třeba nějakým způsobem zalíbíte, tak vám nabídne stáž v české televizi, nebo když je to s někým z rozhlasu, tak obdobně. Takže ty kontakty jsem tam získal, což nechci říct, že bych pak za ním přišel a prosím vás, zažijte mě práci, ale, ale tak nějaký Uh, Co se týká jako zkušeností s mluvením na mikrofon nebo na kameru, tak těch tam bylo na můj vkus strašně málo. Uh -huh. Ona je to ta škola, ona je škola dost teoretická, taky se teď mění uh, různě ty struktury, protože opravdu té teorie je tam až moc, ale neměnil bych, jsem rád za to, že jsem šel studovat žurnalistiku. Hezky. No a když teda říkáš, že se tam úplně nenaučil mluvit, ale i teďka jako slyším, že mluvíš, mluvíš tak hezky. Děkuju. Spisovně a, zní to jako dobře. Já jsem přišel z práce teďka, takže musím. Dává to asi i smysl od A až do B, co jako dořekneš. A kde se teda tohle naučil, když ne úplně v té škole? Je to čistě praxe nebo jsou nějaký kurzy, kam docházíš? Je to praxí hlavně, já jsem právě díky i kamarádovi Kubovi Jonášovi, s kterým jsem se mimo jiný, kromě školy, seznámil i na motorletu, na fotbale, tak ten mě dostal ke komentování, audio komentování hmm. fotbalu pro sáskovky. A tam jsme začínali komentovat prostě z malých kanclů, za pár korun, jenom z televize. A poslouchalo to strašně málo lidí, takže hmm. člověk si prostě může... Nechci říct, říkat, co chce, ale prostě cvičit se, cvičit se. A tou praxí no, člověk získá nějakou tu ne-zkušenost, třeba i sebevědomí, přimluvení a tak dále. Bavilo tě to? Bavilo mě to hrozně moc. Já jsem s tím předtím neměl vůbec žádný zkušenosti, ale chtěl jsem si nad nějakou praxi ke škole, protože je tam jsou předměty praxe. A tohle byla geniální prostě cesta, jak si vydělat nějaké peníze a k tomu se prostě zlepšovat v tom, co mě začalo bavit a co bych třeba chtěl dělat i do budoucna a třeba se tím živit. A teď vlastně už se tím živíš naplno? Teď jo, na radiožurnálu Sport, je to digitální stanice Českého rozhlasu, zaměřená čistě na sport, pokud vás baví sport, tak nás určitě lačte, protože hlavně o víkendech, když je to ži vysílání živý, jsme na český lize, na fotbale, na hokeji, tak uh, se to krásně poslouchá třeba i v autě, takže nás určitě lačte. Jakým způsobem může člověk vlastně předat ten zápas člověku, který, jak říkáš, je v autě a nevidí to, Jaký, jak velký rozdíl je komentovat zápas, na, na, který lidi koukají, a komentovat čistě zápas, jako přemluvit to člověku, který to nevidí? Obrovský, obrovský, protože když se díváte na tu televizi, tak nepotřebujete slyšet od toho komentátora, že balón je na levé straně, hráč si vede míč pravou nohou, dělá kličku doleva, protože to všechno prostě vidíte. A ten komentář v televizi je spíš na půl, na půl, popisný, ano, ale můžete se tam dávat pauzy, můžete se odmlčet na 10, 15, 20 sekund, nikomu to nevadí, protože ten divák všechno vidí a spíš tam přidáváte takové ty zajímavosti o tom daném hráči, statistiky týmu, vzájemné souboje a tak dále, ale v tom rádiu prostě logicky posluchač nic nevidí, takže se ten komentář čistě zaměřuje jenom na popis a je to jiná disciplína, jiný sport. Komentuješ sám, když komentuješ takhle uh, v tom rádiu? My máme různé typy pořadů, buď uh, takovýto klasický v rozhlase s mikrofonem za fotbalem, za hokejem, tak uh, tam člověk jezdí sám, ale není vy vysílání nonstop. Uh -huh. uh, chodí se ze studia, moderátor to diriguje, takový dramaturg a. Prostě podle toho, kdy kouká se na, dejme tomu třeba na live sport, vidí, že tady padl gol, nebo má toho člověka, prostě slyší mimo vysílání, ten mu řekne, pojď na mě, padl tady gol, takže se prostě takhle skáče, takže člověk je vysílání za, dejme tomu, fotbalový poločas, 45 minut, třeba 4-5 minut jenom. Mhm. Jo, ale potom je jiný typ pořadu, což vlastně není ani pořad, je to prostě přímý přenos a to děláme třeba z fotbalu, vždycky dva zápasy za víkend, ten hlavní šlágr, většinou ten večerní, tak to děláme ve dvou a potom to jsme non-stop, poločas, přestávku ne a pak druhý poločas. Jak moc musí člověk, který komentuje, tomu fotbalu vlastně rozumět? To je těžká otázka. <laughs> <laughs> no, jako měl by mu nějakým způsobem rozumět, protože se dokáže vcítit, nebo alespoň já to tak mám, protože fotbal sám hraju od malička, že se snažím třeba vcítit do těch hráčů, jak to mysleli na tom hřišti přesně, tu situaci, a zkouším jako jít za tu situaci trochu. Zatímco člověk, který fotbal v životě nehrál, tak prostě, když letí třeba přihrávka nebo centr ze strany a někdo netrefí prázdnou branku, tak si nedokáže říct, jo, tam byl drn, nebo ta přihrávka byla rychlá, míč se takhle a takhle kroutil, prostě prostě řekne, že to je dřevák a že to měl být jasný gol. Mm -hmm což třeba taky řeknu, <laughs> ale, ale jako dokážu se vžít do té, do té situace toho samotného hráče, který je přímo v té situaci na trávníku. Takže si myslím, že ten kontakt s tím sportem nebo ta zkušenost přímo s tou hrou je důležitá. Ty jsi velký fanoušek Chelsea, je to tak? Je to tak. Pamatuju si to správně. <laughs> Takže mě by zajímalo, jak je těžký, když komentuješ zápas, a teď třeba to nemusí být přímo jako Chelsea, ale e, být objektivní. Odprostit se od toho svý, No mhm. je, to, je to samozřejmě, záleží, jak moc velký ten fanoušek je a možná třeba m, to pak říká i nevědomky v tom přenosu. Dejme tomu, kdybych já měl prostě komentovat, dejme tomu Chelsea Leeds v televizi, tak je, by to třeba nebylo znát z toho projevu, že bych slavil gol Chelsea víc než gol Leedsu, ale mohlo by to být znát třeba i z toho, že o těch hráčích Chelsea vím mnohem víc než o hráčích Leedsu. Samozřejmě mohl by mě na tom někdo nachytat, protože se tím netajím, mám to i na sociálních sítích, že jsem fanoušek, takže o to víc bych se asi snažil, aby to nebylo poznat, abych si tu přípravu udělal větší o hráčích líců, ale... Určitě se člověk jako musí musí na to pamatovat, no, aby to prostě, aby to nebylo fanouškovství, ale objektivní popis. Když bys měl říct takhle třeba, zamnímal jsi to u někoho už, že jsi koukal na fotbal a teďka třeba toho uslyšíš mnohem víc než já, že a ten komentář asi tolik nevnímám, jakmile se tomu začneš věnovat, tak určitě jako z toho profesionální hlediska slyšíš věci, co, co běžný divák třeba ne. Tak jestli už jsi takhle něčeho třeba všimnul? Nemusíš tak... říkat konkrétně? Určitě nebudu jmenovat konkrétně, ale a třeba takhle, když jsou reprezentační zápasy, prostě hraje Česko, tak i na škole nám jako nás učili to, ať neříkáme prostě my a naši a takhle, mm -hmm. ale prostě ten pohled jako toho, že hraje Česko, Česká republika, už v jakýmkoliv sportu, tak tam se to fanouškovský, fanouškovství v úvozovkách jako promíjí. Jo, takže to si můžete všimnout vlastně při každém zápase, když hraje Česko na mistrovství světa v hokeji, ve fotbale tam byly jenom jednou, tak to nebudu říkat, <laughs> třeba na euru fotbalistí. A tak jsou kvalifikace a tak. Takže. Jsou kvalifikace, přesně tak. Zmínil jsi ty emoce. Mě by zajímalo, jestli si myslíš, že se třeba do Čech dostane někdy Takový komentář, který můžeme znát třeba ze Španělska nebo z Jižní Ameriky, a takový ten vášnivější? Nebo máš pocit, že to se nepatří? A... To si řekl, myslím, správně. No. Já si myslím, že to k té naší nátuře úplně nepatří, protože mm. jeho američani, španělé jsou prostě takový vášnivý jo, do, toho, do toho sportu, mm. do toho fotbalu. To češi jsou taky, ale, ale prostě to nesadí to k nám, no. Mm. Já si nedokážu představit třeba Míru Bosáka, že by křičel mm. gól jako španělští jeho kolegové. Tak toho třeba konkrétně už máme zafixovanýho nějak. A ono je pak A... hrozně těžký, jako když by přišel s něčím jiným, tak lidi by to asi těžko nesli. Přesně Ale tak. nastupují další lidi, mladší, noví lidi, tak jestli třeba u, u nich se ten komentář nedá pojmout trošičku jinak. Určitě dá. Já si myslím, že Třeba můžu jmenovat uh, Matuše Lukáče, což ale není Čech, ale Slovák, mm -hmm. ale taky komentuje dlouhodobě Premier League, teďka na Kanál Plus nebo Kanál Ply, aby byl přesný. Tak mm -hmm. uh, tam u něj je znát, uh, že do toho zápasu dává spoustu emocí. A když si poslechnete jeho komentář, nebo když komentuje prostě zápasy Anglické ligy, tak uh, ne, určitě se to nepřibližuje. Nebo takhle. Není to srovnatelný s komentáři těch španělských e, komentátorů nebo dalších jeho amerických, ale e, je to rozdíl. Je to velký rozdíl, když komentuje Míra Bosák a Matuš Lukáč. Uh -huh. a jaký je tvůj styl? Ať už třeba přímo tvůj, anebo co preferuješ, když si zapneš televizi, rádio? Nesmí to, v té, jak jsme se o tom bavili, tak v té televizi to nesmí být asi na mě moc překecaný, Aha. protože jako já, jako divák a zároveň posluchač toho přenosu si rád odpočinu, když mi prostě ten komentátor nutí, že je, jak jsem říkal, balon tady a tady, tak to všechno vidím, tak si říkám, že si to sám jako hmm. dokážu představit, kde si... je a Uh, asi se budeme mluvit o tom televizním, protože při tom rozhlasovém tam to vlastně jinak než kecaně nejde, ale při tom televizním mám rád emoce, určitě mám rád, když to není přemluvený, mám rád, když jsou, když je prostě znát na těch lidech, kteří ty zápasy komentují, že je to baví jednak a jednak, že o tom něco ví, protože se vždycky dozvíte nějaké, nějaké zajímavosti, nemusí to být zajímavosti typu, které někdy slýcháme, nebudu jmenovat kde, že, že, tady ten člověk má tetu tady a ta se zná s tímhle, ale prostě něco, nějaký příběh o tom hráči a, to se vždycky rád dozvím. takže děláš si i sáhodlouhou přípravu, když se na to chystáš, aby právě mohl vypíchnout tyhle ty věci? Já jsem zatím měl jenom jeden zápas v televizi nebo vlastně víc, ale předtím to bylo jenom tak, jako že to běželo na YouTube, ten ostrý přenos bych považoval jenom jako jeden zápas a to jsem si dělal velkou přípravu, musím říct, musím se pochvalit, ale možná až moc velkou, protože ono, když pak člověk se dívá na tu televizi a vlastně ani nepopisuje, nepopisuje to, co se děje, třeba se odmlčí, tak když má člověk, dejme tomu, 8, 9 A4 výpisků, nebo v počítači, nebo takhle, tak si to prostě během toho, aniž by se jako nedíval na tu hru, tak to mě to teda, aspoň někdo to třeba umí, mě to nešlo prostě ty, ty statistiky a různý příběhy najít, protože protože jsem prostě nechtěl, aby mi něco uniklo v tom přímém mm -hmm. přenosu, aby prostě někde pát gól a já jsem si tam hledal někdy na počítači nebo na papíře, jako kolik je tomuhle hráči, z jaký je země a, a co má doma za mazlíčka, jo, takže. Nestih jsi to prodat teda od Ne tolik, jak bych si představoval, vlastně jsem tam řekl jenom to, co jsem si jako zapamatoval při té mm -hmm. rešerše, takže ono je asi, asi lepší si fakt udělat z té přípravy ke každému hráči pět, šest, sedm stěžejních bodů, který si člověk třeba i zapamatuje a když ne, tak si to jednoduše prostě najde v počítači na papíře a pak to prodá nějakým způsobem, nemusí tu přípravu mít prostě napsanou jako 8 vět, který pak přečte, ale pak spíš jako to zaimprovizuje v tom přímém přenosu, ale ví vlastně, ví jako co chce říct. Co nervozita, protože já tady něco natáčím, Uvidí to 200 lidí a stejně se tady vždycky jako popotím a zaříkávám se a jsem z toho jako nervózní. Tak jak tohle zvládáš? Hele, taky těžko. No, třeba když jsem začínal v tom rádiu, tak já už jsem měl za sebou nějaký právě na škole jako předměty, myslím, že se to bylo rozhlasová tvorba a právě tady do českých rozhlasů jsme si šli zkusit přečíst zprávy. Uh -huh. A já jsem nebyl, rozsvítila se nejenom červená, takhle jak svítí tady, ale tam na tom, v tom studiu je to takový, že tam svítí stůl, takhle ti svítí ty mikrofony, jo. Takže mm. na, prostě tu červenou máš před těma očima. Já jsem nebyl schopný přečíst uh, tři věty v kuse, aniž bych uh, prostě se nezakoktal, m, neměl jsem knedlík v krku a tak mm. dále. Takže jako to je s tou nervozitou, myslím, bojuje trochu každý a jenom jako časem mít člověk odbourá, no. ale myslím si, že ta nervozita na tebe může dýchnout třeba i po deseti letech, co děláš prostě tu práci, jo, že dejme tomu jezdíš komentovat uh... nechci schodit žádný prvoligový tým, ale prostě někam, dejme tomu, do dělíčku jezdíš 10 let komentovat a pak najednou přijedeš prostě na mistrovství světa, jo, kde je 80 tisíc diváků, tak si myslím, že najednou, najednou člověk musí být jako mega nervózní. No. To jsem se vlastně chtěl zeptat. Zmínil si ten dělíček. Kde všude jsi takhle byl? Kde to zázemí je super? Kde to zázemí třeba úplně není tak dobrý pro ty redaktory? Kde vy vůbec všude sedíte? My jsme většinou, na každém stadionu je nějaká novinářská tribuna, kde jako televizní komentátoři mají většinou svoje vyhrazené místo, na některých stadionech mají třeba budku, tu máme taky. Ale je to většinou na hlavní tribuně někde uprostřed, kde má jako fakt ten novinář dobrý výhled na celé hřiště. hřiště, což my potřebujeme. A co se týká té otázky, kde se mi to nejvíc líbilo, nebo kde jsem všude byl, tak já jsem zatím za ten rok a půl, co jsem na tom radiožurnálu Sport, procestoval docela dost stadionů, především poslední půl rok. Když jsem byl v Brně, v Olomouci, v Teplicích, právě v Dělíčku na Slávě, na Spartě, v Plzni, to jsem možná nezmínil. Plzeň má krásný stadion, ať si o Viktorii může myslet, kdo chce, co chce, tak prostě ten stánek je nádherný. I pro bitra, pro novináře, tam to je jako dost úzký, jo, takže, takže se tam těžko dostává k těm, třeba k těm rozhlasovým místům, ale jako naprosto nejlepší, nejlepší fleky pro komentátory jsou v Edenu. Hmm. Tam je prostě taková, jakoby, dejme tomu místnost, jako je tady, dlouhá, ohraničená, takže v zimě tam není velká zima, navíc jsou tam radiátory pod nohama, takže, takže to je opravdu nadstandard, řekl bych, na český poměry a ten výhled je tam fantastický. Za to třeba na letní, tam, je, tam nejsou žádní radiátory, je tam jen taková lavička, je to vlastně pod hlavní tribunou, si můžete všimnout takový, takovýho ochozu vlastně a, a, tam je teda obrovská zima, no, když takhle, hmm. takhle, jako na podzim v zimě. Ale musím říct, že se mi hrozně líbil třeba i Andrew Stadion v Olomouci. Tam je to krásný. Stínadla mají nádhernou atmosféru, když člověk prostě kouká jako z té hlavní tribuny kolem sebe, tak ten horizont má jako, tam je krásná krajina. Každý stadion má něco do sebe, ale kdyby měl vypíchnout, tak určitě jeden Štruncovi sady a řekl bych asi z toho, co jsem, co jsem zažil, tak ten Andrův stadion, protože tam, tam to je taky jako pohledný. Za hranice už se spodíval s komentováním? podíval poprvé. Teďka v říjnu jsem byl s kolegou v Miláně na Interu, na Lize mistrů. Vlastně první zkušenost i s komentováním v Lize mistrů a jak jsme se bavili o té nervozitě. Tak to bylo, jako já jsem, já jsem byl nervózní z toho, že samozřejmě jdem na takovýhle výjezd, kde prostě to není jen o tom, že se člověk zbalí tři hodiny před zápasem v rádiu Bágl, jede Prostě na stadion tam odkomentuje, jde na tiskovku a pak si zpracuje pár věcí, ale tady prostě člověk tam jede několik dní nebo několik třeba dva dny dopředu. Uh, už uh, vlastně krmí to vysílání těma příspěvkama den, dva dopředu a potom když přijdeš na to San Siro a tam prostě jako je... je Tetra obrovský, je to jako ohromilo. Je to strašný kolos, no. Byl jsem tam taky? Jo. No, tak to je, bohužel to mají zbourat mimochodem, ale, ale jako když tam 80 tisíc kort na českým týmu jo, začne prostě skandovat, já jsem vůbec nečekal, že tam bude takováhle návštěva, tak tam se fakt jako pod náma houpaly sedačky, já jsem pomalu, my máme takhle sluchátka, máme tam nějakou jako zpětnou ozvěnu, tak já jsem neslyšel sám sebe, potom mám jaký společný vstupy do zpráv, a, a prostě pro radiožurnál přímo z té naší stanice, takže to bylo strašně těžké, já jsem se tam skoro neslyšel, takže tam jsem jako byl nervózní mega, ale byl to, byl to obrovský zážitek. No, to, to jsem se ještě nezeptal, jak si to zvládneš užít ten zápas, když u toho si vlastně, vlastně pracuješ, musíš se soustředit na to, co děláš asi, předpokládám, tak jak moc zvládneš vnímat vlastně, co se tam děje a i si to jako prožít jako nějak fanouškovsky? No, s tím trochu bojuju, protože, nebo aspoň zatím, jako já si ty zápasy svým způsobem užívám, ale rozhodně to, si to nedokážu užít tak, jako když prostě jde člověk na, na, tribunu a jenom se na to dívá, dá si u toho pivo, klobásu, jo, takže prostě takový to typický, tu typický českou gastronomii k fotbalu. No, jako myslím si, že časem si to budu užívat víc a víc, ale je to vlastně Ono vlastně celý to je jako zábava, protože, protože tahle profese vlastně je tvůrčí práce a já nemůžu říct, nebo možná jednou, dvakrát, když jsem mi fakt nechtělo stávat, že se mi nechce, nechce do práce. Mě to já tam fakt jako chodím rád, protože každý den děláš trochu něco jiného a akord pak, když jdeš na stadion, tak to je za odměnu a Člověk si to vlastně, chce se říct, musí užít, jo? protože mm. protože to je vlastně to nejlepší, co, co na tvý práci je. Objel si teda celou republiku skoro už, co se týče těch stadionů? Dá se říct, tak na polovině stadionů, si myslí, okay. no? myslím. Jak, jak se k vám cho chovají? Je to jako přístup, nevím, dostanete občerstvení, Chovaj se k vám jako hezky, anebo uh, nebo třeba si někde zažil i nějaký jako problém? Zatím zaklepu, že ne. Všude jako k novinářům se, k nám se chovali hezky ty pořadatelé nebo ti lidi, co, to mají, co nás mají na starosti. Na každém stadionu dostaneš minimálně nějakou vodu, třeba bagetu, chlebíček, ovoce, něco, něco, něco malého určitě vždycky dostaneš. Samozřejmě to zázemí, to zázemí je všude trochu jiný. Prostě v Erinu máš uh, i kafe, nějaký dortíčky, na spartě zase párky, teplý. Mm. Jo, takže uh, všude, je to, všude je to trochu jiný, ale zatím nemůžu říž, říct, že bych měl nějaký problém s tiskovým mluvčím někde nebo že by se k nám chovali chovali. Mm. Vlastně možná jednou, ale to bylo na tom Sansiru v tom Miláně kde prostě jsme měli ten před zápasem takový vstup jako z tréninku a sedli jsme si tam, kde jsme chytali signál do našeho přístroje, přes který vysíláme a vyzkoušeli jsme si tam vyzkoušet prostě připojení na další den. No a měli jsme prostě za tři minuty vstup a už člověku to chvilku trvá, než to všechno připraví, aby si třeba srovnal v hlavě myšlenku, že jo, jak, co, co bude říkat, jak bude odpovídat a přišel najednou prostě týpek a řekl nám, hele tady být nemůžete až zítra a prostě nás ho tam taď vyhnal a my jsme se museli přemístit a prostě udělat ten vstup třeba jako z telefonu, no. takže, takže to je asi jediná špatná zkušenost zatím a doufám, že jich bude co nejmí. Takovou filozofickou. <laughs> Podobně. <laughs> <laughs> uh, piké, jak jsi říkal, že to ty zajímavosti, jak jsi to určitě už slyšel. Říkal, že 90 minut už je, už je moc a že, že lidi tak dlouhou pozornost neudržej a že je potřeba fotbal změnit, aby byl atraktivnější i nadále pro, do budoucna pro třeba mladší diváky. Co si o tomhle myslíš? Já jsem slyšel podobný názory, nebo jsem. Já teda jsem si to neuvěřil, ten zdroj, co vás to... určitě ve škole učili, tak Bůh nevím, to řekl. jo, ale... Těžko říct, to je ale, nakonec ale myslím si, že jako tyhle názory, jako, nevím, jestli to vyšlo přímo z pikého úst, ale jako, že tyhle názory se objevují, a já jsem viděl třeba i názor toho, že by se ve fotbole mohlo střídat, jako v hokeji, jo? takže prostě jako na tréninku když hraješ nějaký, nějaký mini hry, takže se prostě točí ty kluci z postu na post a jedno jaká je minuta, nemáš to omezení počtem střídání. Já nevím, no, já bych to nechal, je to hmm. jo, jo. <laughs> jo, asi mě to baví furt. Asi nějak určitě, já mám stejný názor, ale vlastně náš názor asi lidí, kteří jsou v tom zažraný a ten fotbal milují, asi není úplně relevantní, no? když fotbal musí nadále jako soupeřit s dalšíma jako tisíce věcí, které vlastně můžeš v sobotu uh, dělat. 100% jo. máš pravdu. No, hele, zmínil si teda nějaký, že, že, i třeba i změny těch jako pravidel, či je střídání a tak. Teď se zaváděl VAR a mluví se třeba o čistém čase. A tak co třeba je tvůj názor na tyhle věci? Kde seš pro, kde seš proti? Ten var, je, ten var je strašně ošemetný, no teďka zrovna v této době uh, Přitom, se tom... promiň, že tě do toho skočím, VAR vlastně byl poprvé už 2018 v Rusku, ne, My se Myslím nepletu. si, že jo, myslím si, že jo, no. No, Takže už je to docela dost let, co tuhle technologii máme a vlastně do teďka, i v Anglii, jako co by měl být prostě jako nejlepší liga na světě, mm. jsou s tím problémy. To je pravda, no. My se o tom často bavíme i na radiožurnálu Sport, jako i ve vysílání, protože jsme k tomu nucení, bohužel, my bychom se rádi bavili jenom prostě o tom sportu, ale já nevím, no. Často si jako varie za mě jako obecně super věc, protože to prostě odhalí nějaký věci, který při té hře ten na trávníku prostě nemusí zachytit. Ale když už tuhle technologii máme k dispozici, tak se jí ty rozhodčí musí naučit používat správně, nebo prostě e, i výklad některých e, prostě prohřešků proti fotbalovým pravidlům, jako je. jsou ruce. Tam, to má, tam je to hodně složitý. To je já prostě, mně že... mě, mě připadá, jako já občas ty výklady, novinky, já to sám jako nechápu, co je ruka, já nevím, jestli to chápou i ty rozhodčí na hřišti a pak u videa. Prostě za mě by se to mělo zjednodušit, víc asi proškolit lidi, co jsou u videa, jednoznačně si stanovit, co je faul, co je ruka a pak by to snad mohlo začít fungovat líp. Já jsem jako za, já si myslím, že Uh, úplné zrušení varu by dobrý nebylo, protože by najednou zase za rok, za dva bychom poznali, jo, ten var byl vlastně dobrý, protože teďka začne mistrovství světa, nevím, jestli si vzpomínáš na ten gol Lamparda za Anglii. Jo, ale tak to už zase máme jako goal line technology, to, je, to, je goal line to ti pípnou hodinky jasně, a máš jasný, to hned. Vlastně tam... Jasně, tak to jsem uvedl blbý příklad, ale dejme tomu... Jo, třeba nějaký... Maradonova ruka. Maradonova ruka, ano, nebo nějaký prostě obsady, které jsou jako Dejme no, těla. by dal Inzaghi golu, že jo, ano, <laughs> <laughs> přesně, o těla, který jako rozhodčí nevidí, to jsou prostě jasný mm. offside, pak se můžeme bavit i o těch offsidech, kde má člověk jako nevím, rameno, jo, mm. nebo prostě nos, 2 <laughs> mm. <laughs> od tak tohle, tohle, by se mohlo taky jako trochu, trochu zjemnit a nebýt tak striktní, protože pak jako člověku z toho, já se vůbec nedivím tomu, že fanoušci volají někteří potom, ať se to zrušejí, nebo že jsou prostě naštvaní, protože když člověk vidí, a teď se vrátím k oblíbený Chelsea, jak v anglické lize tahá, a teďka myslím, že to byl z Tottenhamu Romero stoper z protihráče Kukureju za vlasy, stáhne ho k zemi, prostě evidentní faul sportovní chování a ten rozhodčí uvedá to nevidí, tak já jako se vůbec nedivím těm rozhořčeným fanouškům prostě na sociálních sítích a expertům, že jsou naštvaný, no, protože kdo by nebyl zabředli jsme do takových kontroverzí. Ve chvíli, kdy ty komentuješ, stane se něco takového. Jak moc ty můžeš, řekněme, spekulovat nebo říct vlastně svůj názor na tu věc, který že, může být třeba strany, jako jak funguje třeba cenzura v tomhle? V tomhle, jako co se týká toho komentování přímo na místě a kort řekl bych v tom rádiu, kde my vlastně na těch stadionech třeba televizní komentátoři většinou mají u sebe televisku a vidí ten, vidí ten záběr prostě o tu situaci znova, můžu si mm -hmm. ji prohlídnout. My to vidíme na první dobrou a nějak se musíme rozhodnout, ale spekulovat určitě můžeme, můžem, protože to je vlastně subjektivní popis a tady se to i hodí jako nabídnout tomu posluchači nějaký názor, jak to ten člověk vidí. Ano, pak to může být úplně jinak a buď někdo <laughs> se na tebe oboří na sociálních sítích, že prostě prostě nestranej, anebo se další den můžeš posadit zase za mikrofon a říct, já jsem to prostě neviděl. Jako, myslím, že se v tomhle to úplně nekladou meze, samozřejmě i nám by prospělo, kdybychom měli na těch stadionech ty opakované záběry, ale jako určitě můžeme říkat svoje názory, a myslím si, že i musíme, protože ty posluchači to řekl bych rádi slyšejí a mají rádi kontroverzi. Co mě teda trošku dráždí je, když komentátoři začnou hodnotit, ať už třeba hráče, jo, hráč třeba střídá, tak on jako se tak nějak povypráví něco o jeho výkonu. Mm -hmm. A tohle, tohle je třeba věc, kterou já úplně jako nemusím. Co si třeba o tom myslíš ty? Tady je to taky o tom, no, že ten komentátor přidá subjektivní subjektivní názor, ale spoustu lidí, prostě, kteří se na to koukají a třeba o tom fotbale ví právě jako mnohem víc, tady se bavíme zase o tom, jak důležitý je, aby ten člověk ten sport hrál. To je teda další složitá věc, najít vlastně tu hranici, pro koho ty to komentuješ, protože ty, právě. ty tu situaci nebo vlastně celý ten zápas musíš předat jak člověku, který na fotbal kouká prostě jednou třeba za půl roku v hospodě u piva a zároveň člověku, který kouká na to i lidi, kteří třeba hráli prostě ligu mistrů a tak a, a ty, ty samé lidi tě jako musí poslouchat, no tak kde je vlastně, jak, jak se ti daří hledat to, ten průsečík toho ideálního komentáře, jak moc odborný třeba by to mělo být? No, to je samozřejmě strašně těžký, protože on to je jako. Uh, my se samozřejmě snažíme být co nej, jako nejpopisnější, nebo aspoň já se jako snažím být při tom komentáři v rádiu až možná přehnaně popisnej, ale jako sklouzáváme všichni takový tí fotbalový hantýrce, jo? k takové té fotbalové hantýrce, čemuž by prostě nevím, maminka od rodiny, která viděla jeden fotbalový mm -hmm. zápas za život, by tomu určitě nerozuměla. Jo? Takže to je to je strašně těžké, no. ale já si myslím, že když už, když už si nás lidi naladí a prostě chtějí poslouchat ten daný zápas, ten daný sport, tak už o tom sportu něco ví a i podle toho se mi vlastně jako za tím mikrofonem chováme, no něco, je, něco jiného, je, když prostě uh, se bavíme, dejme tomu o více sportech najednou, tak prostě musíme učovat, jakože vždycky třeba kort v tom rádiu říct prostě tohle je fotbal, tohle je hokej, tohle je tenis, nemůžeme tam střídat jména od boku, protože někoho baví fotbal, někoho hokej, někoho tenis a... Ten posluchač by mohl být zmatený. Aha, o čem se teďka vlastně jako v tom rádiu baví? Mm -hmm. Já nevím, kdo to je. Máte danou terminologii, kterou používáte? Ať už jde třeba o označení postů, takže někdo říká fullback, někdo jo, pak jsou úplně šílené pozice, které já ani já už jako nevím, co znamená. Když si pustíš nějaký ty analytiky, tak ty jo, říkají no. věci, tuž už ani já nepobírám. Tak jestli vy prostě máte, musíte to říkat přímo česky, nebo jak v tomhle tom fungujete? třeba v tomhle, konkrétně jako v pozicích, v pozicích hráčů, kde když se bavíme o tom fotbale, jako zase tolik se meze nekladou, jako když řekneme krajní obránce, back, stoper, to je právě to, že to komentujeme pro ty zaujatý lidi, nebo ty lidi, co jsou jako seznámení s tím, co ty, co ty pozice jsou, ale dneska zrovna si mi nahrál, mm. jsme se, nebo kolega František Kuna z rozhlasu, který dělá, dělá hokej, tak prostě měl před sebou, a dělal i editora, dneska, tak měl před sebou text, a bylo tam bylo, to, bylo tam něco na způsob. Tady ten fotbalista, dejme tomu, Jude Bellingham, myslím, že to mm -hmm. byl, je prostě typická šestka. A on říká: A co to jako je? Typická šestka. Já vlastně vůbec jako nevím. Mm -hmm. Tak mi to vysvětlete. Zase papíra, prostě to tam jako namaloval, a kde teda hraje? Co to je šestka? Co to je osmička? Co to je desítka? Mm -hmm. Jo, takže myslím si, že to je vlastně podle čísel, když ještě byly čísla, když museli no, mít hráči čísla. defenzivní záložní. No, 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 ale no. když museli mít hráči čísla od jedničky do jedenáctky, tak se to vlastně tak nějak jako uspořádalo, že, jo? že prostě jednička byl Golman, šestka vycházela na toho středního záložníka a tak dále. Ale tak, takovou, jakoby až takhle odbornou, Terminologii, kterou spíš na, myslím si, že najejí jako fakt jenom lidi, co ten sport hráli, protože my to slýcháme od trenérů pořád, ty budeš hrát prostě na šestce, mm. tak my víme, o co jde, ale jako lidi, co na to třeba jenom koukají, nikdy to nehráli, nebyli v kabině, neslyšeli, jak mluví trenéři, tak si myslím, že zrovna tohle označení jako podle čísel není úplně šťastný. Ale co se týká jako označení Backs, to, jak jsem říkal, Backstopper, Wingback, Středopolař, Záložník, Útočník, Forward tak to si myslím, že jako můžeme používat všechno a taky to používám. No. Když si děláš tu přípravu, kde všude čerpáš? Třeba i když hledáš ty zajímavosti, nějaký zahraniční zdroje, čteš jako texty v angličtině a podobně? Jo, já se snažím čerpat hodně informace fakt jako z těch, z těch renomovaných zdrojů, když bychom se bavili o té Premier League, tak prostě BBC, Sky Sports, jsou i různý statistický servery jako Opta myslím, a tak dále. Jako fakt, fakt je, je, dobrý se spolíhat na ty, na ty zdroje, které jako jsou fakt čtený a které jsou ověřený, ale jako kord, pokud bychom se měli bavit, a já jsem teda jako tam velký zelenáč o tom kanálu, Plus, tak tam je super to, že teďka nevím přesně, kdo to posílá, ale prostě přijdou ti od jedné společnosti statistiky přímo k tomu zápasu. Mm. Máš třeba 40 stran dokumentů a o každém hráči máš prostě jako napsaný, ten se narodil, tahle národnost, narodil se tehdy, tehdy, teďka bude hrát prostě jubilejní stej zápas v Premier League, v této sezóně dal uh, dva góly, v minulý dal 15, uh, potom třeba pro, přímo proti tomu týmu dal jako nejvíc gólů ze všech týmů, proti kterým hrál, jakože se mu proti tomuhle týmu nejlíp, nejvíc daří, takže jako, když se člověk dostane k tímhle materiálům, tak mu to strašně usnadní práci, protože, protože si všechno vyhledávat sám, tak takovýmhle informacím jo, člověk se dostane, ale musí být fakt jako hodně pečlivý, ale tohle je mega dobrý, no. Pokud je to to samý a vypadá to, že asi jo, tak předpokládám, že používáte ty věci, co prostě normálně používají ty týmy, když si dělají jako přípravu na soupeře. Jo, vlastně, vlastně jo, vlastně jo. Myslím si, že určitě ty trenéři jsou jako Ví, ví, o tom, že tenhle ten týpek nám prostě dal 15 gólů, jo, už, na, už mě zlobí jako mm. 10 let tady, tak prostě si se na ně pak připraví víc, no, jako myslím si, že to je, že to je obdobný, obdobný a co se týká vlastně toho rádiového komentáře, tak tam ta příprava jako na komentování opravdu není tak velká, protože tam vlastně mm. jenom popisuješ, tam ti stačí Vědět, kdo co hraje za post, vlastně v tom rádovém komentáři ani nepotřebuješ. Třeba vědět, co má za číslo ten hráč, protože tom jako. Vlastně proč by si říkal někomu, že tenhle ten má číslo 10, když on to nevidí, a je mu to vlastně úplně jedno. To chápu. No, takže... Ale zaráží mě, když ty jasný. komentuješ slávy Spartu, tak je mi jasný, že všechny znáš. Jasně, ale když zase... přijedeš třeba komentovat. Nechci zase nikoho urazit, ale nevím, nepředpokládám, že znáš tým zlína prostě od pohledu. Všechny. Neznám. No, <laughs> tak no, e... no je, máš pravdu. Jo? Já vím, kam vy říšíš, že, že to je tím, že. E, jasně, ty bys jakoby měl znát ty hráče, ale to je pak ta příprava, co třeba spočívá v tom, že ty, to je taky usnadnění dostaneš prostě před zápasem v tiskáči soupisku. A tam máš napsaný hráče podle čísel. projedeš si nějaký prostě, když fakt jako ty hráče neznáš a neznám asi v naší redakci člověka, který by znal úplně všechny, takže prostě vždycky se s někým novým dostane do kontaktu, tak si podívá na bývalý zápasy a namaluje si třeba tu sestavu na papír právě s těma číslama a pak už to vlastně poznáváš, jako koukáš na papír a koukáš na to hřiště, kdo to vlastně je. No. <laughs> Co výslovnost nějakých příjmení. To se vždycky, když se jako nějaký třeba zahraniční hráč tady začne prosazovat, tak jsou vždycky tak tři, čtyři verze, jak se to má říkat. Ještě od mala si pamatuju, třeba z Liverpoolu byl Dirk Kaut, Kajt, Kuit a všechno ano. možný. Zjišťujete si to přímo od těch hráčů třeba? V tom Česku je to samozřejmě, jako v České lize, jelikož těch cizinců není za stolik, tak tam si myslím, že se pak jako vžije, že je ten jeden, to jedno označení pro toho, pro toho, hráče, ale zrovna u těch, jako u těch cizinců, když prostě jdem číst zprávu o tom, že jako pro českého posluchače zase jako není tak důležitý důležitý znát statistiky, když to není přímo nějaký vášnivý fanoušek toho týmu nebo té tý soutěže, jako ostatních soutěží, že ty český jsou fakt jako nejdůležitější, ale samozřejmě se snažíme dbát, dbát na výslovnost a já s tím mám taky, taky problém, protože jako vědět, jak se vyslovuje ten člověk ve francouzštině, tenhle v nizozemštině, je to prostě, je to hrozně těžký akord, když člověk jako s není v kontaktu s těma lidma a monitoruje to jako tak jako na dálku, tak pokud je řekne kaut, kajt, jak jste říkal, že kujt, ale tam u něj zrovna jsem toho slyšel hodně. Tak je to vlastně jako víceméně trochu jedno, no. Uh, takže jako přímo takhle o těch hráčích, se kterými nechodíme na tiskovku, nepovídáme se s nimi na rozhovorech, tak, tak než by to bylo jedno, ale prostě, prostě si to nezjišťujeme. Takhle zjišťujeme si to pomocí internetu. No, a, třeba, a, třeba, my jsme jako v, redakci, v redakci se zahraničníma, nebo s lidmi, co dělají zahraniční zpravodajství, tak každý tam člověk umí nějaký nějaký jiný jazyk, tak třeba ti nám pomůžou. Uh -huh. Nebo prostě internet, no Google, Wikipedie. <laughs> Takže řekněme, prostě řekneš normálně Haaland, neřešíš, abys to říkal přímo jako norsky správně. Ale jako vesně, Holland. No. no. No, to zase asi záleží, jak každý člověk je pinktlicht. No. Jako mm. U těch taky dnešní doba, že jo, strašně moc z těch men se přebírá právě z angličtiny, tam si myslím, že vzniklo i to kite, nebo dike, nebo právě Haaland, mm -hmm. který by si měl číst jako Holland teďka. Jako, nebo ten hák, ten mm -hmm. právě jako třeba Můžou být pinktlich -like posluchači, kteří jsou jako fakt, je strašně baví, jako se ze zemština, vědí, že to se vyslovuje jako ch, tak prostě dokážou být jako nejapní a napsat ti, takhle se to prostě jako nevyslovuje, jako vyslovujte to správně, to není můj případ, ale jako konkrétně s touhletou, s touhletou, věcí, ale teďka nedávno se to stalo, takže, takže jako Není to, není to, zase tak důležitý, si myslím, jestli člověk vyslovuje ten hák nebo ten hák, ale můžete na tom někdo nachytat. No. A, ze stran tvýho zaměstnavatele řeší to? Nebo? asi, asi úplně ne. Jako, oni jsou takhle. Třeba v Českém rozlase jako máš nějaký dejme tomu poučky, jak číst ty jména. Třeba u nás by se jako nemělo říkat asi, a nevím proč, Christian, nemělo by se říkat Kristianu Ronaldu, ale Kristian Ronaldo. Nevím, mm. kdo to přesně nařídil, ale někdo to prostě stanovil a my se toho máme držet. Mm -hmm. takže, yes. jako, takže takhle to vlastně vzniká. No, asi ta výslovnost u nás. My si třeba i v, u nás jenom ve sportovní redakci řekneme, že prostě budeme říkat tomuhle takhle. A tak tomu prostě říkáme, jako se na tom sjednotíme a držíme se, držíme se mm -hmm. vlastně jednoho toho názvu nebo jedné výslovnosti toho jména takhle. No ale jako zas tak stěžení, stěžení si myslím, že to pro tu práci u nás jako není spíš pro nás je stěžení, abychom měli prostě fakticky správně ty věci, výsledky a tak dále. Co ta zpětná vazba? Ať už třeba od, od nějakých tvých šéfů, a nebo právě zmínil si třeba internet, nějaký diskuze, dostalo se k tobě něco takového? Dostal se ke mně mm. <laughs> jednou. Mm. Já jsem, já jsem a aniž, bych, aniž bych to uh, věděl, že to vyslovuju, tak já jsem byl jednou komentovat pro Slávy uh, na, ju, na YouTube nějaký zápas příprava. Myslím, že to bylo ještě na strahově to bylo takhle. Oni hra, samozřejmě už to bylo, když byli v Edenu, protože na strahově to jsem bylo kolem deseti, když tam mm. ještě hrávali. Ale prostě nějaká příprava, myslím, že s českýma Budějovicema A já jsem Pítrovi Olajinkovi říkal, Ježíš. No, Pítr, ale Oli Janka, ano. Uh -huh. Petr Oli Janka. takže jsem… A tam samozřejmě slávističtí fanoušci, a tak tak tam měl ten A to bylo čet, přímo, ten na ten přímo na YouTube Slávy. Přímo na YouTube Slávy, a tam měl ten chat a poznámky, a ví ten komentátor, uh -huh. že to je Olejnka, ne Oli Janka, co to komentuje za bíp a, uh -huh. a takhle, no. Takže, ale, ale jako je samozřejmě, já jsem, myslím, že ta zpětná vazba je strašně důležitá, a ono, uh, můj kolega Vojtěch Šilhán tomu říká trestný poslech, Mm -hmm. Ale jako je asi podle mě strašně důležitý nejen zpětná vazba od ostatních, ale poslouchat sám sebe i zpětně, byť to si myslím není úplně jako příjemný, no. Sám sebe pak poslouchat a říkat si, ježíš, tady to jsem měl říct jinak, tady prostě uh, jsem to řekl blbě, nebo jsem to špatně sklonil, to, to příjmení a tak dále. Jo. Jako já třeba, pokud jde o tohle, tak já to se stříhám pošlu pryč a už to jako nechci no, vidět. No asi a, tak, no. Že... Ale, ale je, to, je to jako, je to vlastně jako dobrá, dobrá věc nebo dobrý materiál, jak se člověk může zlepšovat. No. Mm. Celou dobu se bavíme o tvém hlasovém projevu. Co psaní? Uh, psaní Taky jsme samozřejmě, pokud bych to měl říct trošku víc ze široké, jako na, na škole jsme se, jsme se, učili, jak psát, jak psát zprávy, jak psát nějaké delší, delší věci, nebo jako publicistické věci, typu komentáře, sloupky, rozhovory a tak dále. Ale mě prostě vždycky víc bavilo pracovat tím hlasem, no. nebo radši jsem se bavil vždycky. Jsem si zvolil na té škole už jako mm -hmm. rozhlasový a televizní zaměření. Byť ten rozhlas mě pak jako i společně s tím, jak jsem začal komentovat pro ty sázkovky, začal bavit úplně nejvíc, no. protože člověk teďka jsme sice na kameře, ale člověk tam může přijít vlastně jakkoliv, v oblečený, nebo oblečený, <laughs> učesaný, neučesaný, no a to a je to, je to zábava. No. To, to, psaní je to taky specifický, je to taky hrozně specifický, člověk si tam jako víc může může asi hrát uh, s rů, různýma věcma, má to svoje, svoje specifika. Uh, vlastně může se tam jako být člověk, protože abych to vysvětlil, nebo pokusil se vysvětlit, já nejsem žádný teoretik, ale prostě jakmile něco zazní v rádiu, tak v dnešní době ano, samozřejmě můžete si to pustit zpětně, ale zazní to, a už to člověk neopraví. Prostě to projelo tím vysíláním, tím éterem, a už se to nedá spravit. Ale jakmile člověk něco napíše, a třeba to už jako postne na ten internet, třeba na ten web, hmm. ale najednou zjistí, že tam je chyba, tak aha, a může si to rychle opravit a to. Takže jako to, to je třeba výhoda psaný žurnalistiky. A výhoda je i to, že třeba my jako musíme se snažit mluvit co nejličtější, říká jako šéf, ať mluvíme jako v hospodě. Jo, ať mm -hmm. se snažíme mluvit jako v hospodě, samozřejmě spisovně, ale ať nepoužíváme prostě různý jako zastaralý věci, archeizmy, složitý fráze, takže prostě jako má tohle, to je třeba zase výhoda tý, tý psaní žurnalistiky, že tam se jako člověk může, jak bych to řekl, být jaksi květnatější. No. Mm -hmm. <laughs> A takže nepíšeš pravidelně, že bys někdy něco vydal? Já vlastně nepíšu vůbec. No. Uh -huh. Já se snažím psát akorát tu diplomku, <laughs> a to mi moc nejde, ale, ale jako vlastně jsem nikdy, já jsem měl jedinou zkušenost s psanou žurnalistikou a to byla praxe na bakaláři, když jsem byl jako v Lidovkách, ale tam jsem si fakt jenom odkroutil pár, pár měsíců a vlastně to nebylo ani, nebylo to ani psaní, no, protože i ta novinařina jako často vzniká ty zprávy třeba tak, že e, máš zprávařskou směnu, dejme tomu tady v těch, tady v těch lidovkách, editor ti řekne, jo, tohle dej na web a vlastně my čerpáme informace z český tiskový kanceláře ČTK, on ti vyjel text, ty jsi to skopíroval, hodil jsi to na web, přidal si k tomu obrázek a byl hotov, byla hotová zpráva, takže jako na, na vlastně vlastně my jsme nedostávali nějaký prostor v té tvůrčí činnosti. No. Protože takhle tam to jako fungovalo, aby to bylo co nejrychlejší tam, tak to prostě skopíruješ, hodíš to tam a to. A tady v to, právě i v tom rozlase jako taky čerpáme z ČTK, ale, ale, jako ty zprávy, aby to neznělo kostrbatě, jako když to přečteš, ale aby to jako znělo, znělo, normálně do uší, jako když to říkáš, tak si to člověk přepisuje vlastně i když má nějakou spravodajskou směnu, tak se jako cvičí v tom, jak psát uh, podle sebe, no, jako vlastní, vlastní zprávy a ne jako kopírování, což mě na té rozhlasové žurnalistice baví, baví mnohem víc. Mm -hmm. Poslední otázka teda k tomu hlasu. Co parazitní slovíčka, jak se toho zbavuje? Já s tím mám třeba velký problém. Tak jak, jak se tohle odbourává? Asi taky tím zpětným poslechem no, sám sebe, protože mm -hmm. je, to, je, to, je to hodně těžké. No. My se snažíme obu odbudovat i takový to, uh, což tady dělám furt podle mě teďka. <laughs> a prostě strašně moc slovíček, jako je vlastně jako, a existuje jich strašně moc a člověk, no, já, já, nevím, jak bych, jako, já nejsem zase tak zkušený rozhlasák, abych ti tady vyprávěl o tom, jak jsem se zbavoval nějakého svého nešvaru, protože... Měl jsi nějaký? Si, mm. si jich, všímám. No právě myslím, že to e jsem jako, jako dělal ze začátku hodně, tak se, tak se toho snažím zbavovat. A... <laughs> no, no, jako... Ještě přemýšlím, jestli se měl Nějaký nešvar, který bych si, si jako všiml. Já si myslím, že si posluchači jako, jako spoustu nešvarů, ale. No to je, sebe... jak se člověk na něco jako zaměří, zaměří, tak je to no, je no, průseb, právě no. To... právě. no Ale přímo jako nějaký konkrétní slovíčko, pokud bys po mně chtěl, možná jako, nebo. Mě, mě, mě spíš jako vadí, když sám sebe pak poslouchám, když řeknu třeba i v jedné větě, uh, jako šest slov s jedním. Jako by kořenem toho slova, dejme tomu, hrát. Mm. Když řeknu, hráč nevím, přihrává na hřišti spoluhráči, jo, takhle, tak prostě to mě pak jako si řeknu, mm, to nezní úplně dobře. No a to je přesně ta věc, kterou při psaní, že jo, ty přesně. vyměníš ty slovíčka, vyměníš ty slovíčka. Synonymum nějaký synonymum, tam hodíš, ale když to máš si z hlavy, tak jo, jo. synonymum na hráče, a nevím, jak dlouho bych tam musel sedět, <laughs> sedět, abych to vyseděl, a napadlo mě něco jiného. No, no, přesně tak. Ještě jsme se vůbec nebavili o tom, jaký jsi vlastně fotbalista. Já si tě pamatuju jako takovýho hračičku. Jo, mě vždycky bavilo hrát si s balonem. Já nejsem moc důrazný, nemám rád hlavičkový souboje, asi nemám rád moc hru do těla, ale baví mě, baví mě vymýšlet něco nového no, na tom hřišti, jako nějaký v úvozovkách chytrý přihrávky, když většinou dopadnou v blbě. Ale prostě, prostě baví mě se fotbalem bavit. No, jako, jako já jsem pak otrávený z toho, když, když a kvůli tomu jsem vlastně možná se k tomu i dostanem, uh, skončil na divizní úrovni, protože... To byla první věc, kterou jsem se chtěl zeptat. Promiň, no. že tě přerušu. Jak si zvládnul ten nástup do divize? Protože teď řeknu jako svůj příběh. Já jsem měl první zápas v 19 letech za Benešov. Přijeli jsme do Převýšova. Mm -hmm. Já nevím, jestli jsi tam někdy byl, ale to je fakt taková vesnička, tam vedle hřiště prostě pole, kde to vždycky smrdělo, že vždy se tam asi hnojí nonstop, nebo jsme vždycky měl smůlu, nevím. Takže první jako kontakt, malá šatnička, první jako kontakt když si říkáš, tyjo, to je fakt vesnice. No, nastoupil jsem první jsem si vzal balón, jedna klička a ležel jsem, ale úplně nechutný zákrok. Já jsem si říkal, tak ten hráč musí stát pět zápasů, myslíš, že tě nezahre. Přišel rozhodčí, žlutá, vstávej, pohodě. Tak když si vzpomenu na to, jak, jakým způsobem si ty hrál fotbal, tak je, jak třeba pro tebe byl tenhle ten start v divizi? No, taky těžkej a já jsem to pocítil i ještě jako dřív i v pražském přeboru vlastně, protože teďka už takovou tělesnou konstituci nemám, ale když jsem přecházel z 19. ze Žižkova, z dorostu do pražského přeboru do Královic, tak jsem měl tak, nevím, no, kolem 70 kilo třeba na svůj výšku asi 182, 3 nějak takhle. Mm. To nebylo bylo úplně ideální, ale taky právě pár jako takových soubojů s těma chasníkama, když jsem šel do kličky, když jsem se ho snažil obhodit, prostě loket v obličeji a oni jak jsou velký, že jak se kolem nich nebo potom snaží se kolem nich obtočit a oni prostě se jim voženou trefí tě a bolí to o hodně víc než prostě od těch dorostenců. Hmm. Takže je to jako ten přechod, ten přechod jako z uh, dorosteneckého fotbalu do toho dospělého je podle mě těžší než pak jako střídání soutěží, dejme tomu na úrovni uh, přeboru a divize řeknu, protože třetí rogu jsem nikdy nehrál. <laughs> <laughs> OK. A co teďka teda? Už se už se už No, asi asi trochu jo, asi mm. trochu jo, ale m, asi nikdy se se mně nestane nějaký člověk, který by vlítával do soubojů mm. jako jako jiní. Ale ale jo, jako už, už jsem si trochu zvyk za těch vlastně už pět let, no, mm. v tom dospělém fotbale. Takže pořád pořád jako to není takový, že by, že, že bych prostě hrál jako nevím. Nine Golan nebo takovýhle bolestí <laughs> ale to nikdy nebudu. Ale, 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 jako jo, jako už jsem si na to, takhle, zvyk jsem si, ale jako svůj styl hry asi nikdy nezměním, no. Hmm. Prostě nikdy nebudu takový ten řízek. To ode mě nečekej. <laughs> Teď jsi v Dubči. proč Dubač? Tam těch důvodů bylo víc. Uh, jednak uh, se mi narodil syn před půl rokem, tak jsem, tak jsem prostě chtěl dát uh, fotbal ne na druhou, na druhou kolej, ale prostě chtěl jsem mít víc času, protože to obnáší spoustu novinek uh, mm. ten život. A prostě jsem nechtěl lítat uh, z práce uh, na trénink třikrát týdně, o víkendech jezdit prostě v, uh, na celý dny pryč a pak bych ho viděl jako pořádně dvě odpoledne v týdnu a to jsem si říkal, že bych se za rok jako. Divil, kdyby mi jako malý kluk chodil, chodil prostě po obýváku a já jsem já jsem mu pořád neviděl ty postupní kroky. To jednak. Druhák, protože jsem v Libiši přestal jednoduše nastupovat v základní sestavě, protočili se tam trenéři, tři vlastně za ty tři roky, co jsem hmm. tam byl. Ten první rok jsem byl vlastně pořád, dejme tomu, nebo v úzovkách pořád v základu, ale potom prostě i s COVIDem trochu jsem, řekl bych, přibral a... Řekl bys <laughs> nebo přibral? No, no, vidíš sám. <laughs> trošku jsem, trošku jsem se přikrmil a, už jsem nebyl asi tak živý, živý jako dřív. Prostě jsem ještě v tom prvním roce po tom covidu, nebo ještě během toho covidu, jsem jako tak, tak napůl hrával v základu, napůl střídačka, ale v poslední době už jako ta poslední sezóna tam z 30 zápasů třeba pětkrát, x základu a říkal jsem si, já už to fakt jako nemám zapotřebí, když prostě jede člověk někam to a vidí. Nemyslím si, že bych na to jako neměl, aby hrál častěji v tom základu, ale prostě, prostě, to tak bylo. Já jsem si říkal, jako nebudu si stěžovat na, to, na toho a na toho, prostě půjdu tam, kde mě, kde se mě v úzovkách třeba budou víc vážit a kde prostě budu hrát pravidelně, protože to víš sám, že, že ty zápasy jsou na tom to nejlepší. No, že jako... hmm. A radši budu trénovat jednou, dvakrát týdně, byť ani to teďka nestíhám mm. kvůli práci moc. A pak hrát zápasy na nižší úrovni, než než abych se prostě jako honil v divizi, kde byť jako, mě to tam ta úroveň je, řekl bych, velice dobrá, mm. a, ale prostě bez toho, aniž bych hrál. No. OK. A proč zrovna teda ta Dubeč? Jako, že přímo, jo, jsem tě vlastně že jsi, nezdověděl. že jsi šel vlastně do nižší soutěže, to zvyšuje to vlastně ale ty důvody, jasně, že zrovna... jsem šel níž. A proč zrovna Dubeč, tak uh, mělo to vlastně jeden důvod uh, hlavní, a to je, že tam mám kamaráda, se kterým jsem byl vlastně už, uh, tak to musím spočítat, <laughs> Žižkov, Královice, Libiš, no a vlastně ve třech týmech a o mě vlastně Martin Pešek, já jsem s ním, s ním poznal v Žižkově a pak jsme spolu šli do Královic, do Libiše a pak on z Libiše odešel, právě taky už kvůli práci, protože vystudoval práva a už prostě nechtěl taky fotbalem trávit tolik času, tak se rozhodl jít prostě do nižší soutěže, kde má navíc jako i rodinné vazby, jeho táta tam dělá, jako vlastně šéfa toho klubu, tak ne, že bych šel jako za kontakty, jo, abych si takhle, <laughs> to nechápej abych si jako vymyslel místo v sestavě, ale já jsem chtěl jít někam prostě, někoho znám. Jako já, já jsem měl třeba nabídku asi ze dvou, tří týmů z pražského přeboru, ale všechno to byly kluby nebo týmy, kde jsem jako nikoho neznal. A tady v té Dubči je docela jako, byť to teďka nevypadá v tabulce, ale jako třeba do budoucna je ambice postoupit do přeboru. A vlastně já, když jsem si jako říkal, já jsem v životě vlastně nevyhrál až na nějaký turnaje, jako víkendový nebo jednodenní, hmm. jako, jako celo, celosezónní soutěž. Já jsem nikdy nevyhrál, tak jsem si říkal, tak by bylo pěkný, prostě třeba do A třídy, a byť tenhle rok to určitě nedopadne, tak třeba příští jako prostě tu soutěž vyhrát a vykopat ten přebor, no. Takhle jsem nějak uvažoval a vyšla z toho, vyšla z toho Jo Tak třeba to ještě víde. No, Já jsem to v rámci přípravy nějak <laughs> jako proklikal, kdo s kým tam tak hraješ. Pár minut jsem znal a to, že jako na a 3 si myslím, že na to tým určitě máte. No. Tak třeba se zadaří víc. Jako v No, no, že... no, my jsme jako spoustu zápasů jsme nedotáhli jako i má jako vlastníma, ne, ne, se nám nedaří v koncovce, dostávali jsme jako i hloupý góly a, prostě vlastně většinou jsme prohráli jako nevzpomínám si, možná na Xavirově jsme, když nás teda sestřelil Karel Piták, mm -hmm. bývají mm. ligista, který dostal hat -trick. No, tak jsme jako nějak nevytekli s nikým, myslím, že to bylo většinou o gol, o dva, když jsme prohráli, a bylo tam snad i dvě, tři remízy. No. no, jako určitě teďka bych lhal, kdybych lovil body. 17 nebo 18 bodů, myslím, máme. A, Ty jo, to a myslím, taky si, a myslím, že tak 30 jsme mít mohli. No. Jakože mm -hmm. jsme mohli být, teďka jsme 10. 11. Myslím, že jako kdybychom byli pátý, tak se nikdo nemůže nic divi, uh, vůbec divit, protože i jako co nám říkali trenéři, tak vždycky po zápase přišli trenéři, soupeři a říkali, nebo i protihráči, jak to, že jste takhle dole. No. Mm blbý, prostě blbá koncovka, hloupý góly. Je z toho asi jedenáctý flek, no po půl sezóně v a -třídě. Hezky si popsal tu divizi. Jak bys popsal tu a třídu? Je to, pokud bych měl jako porovnat ty dvě soutěže, tak je to samozřejmě pomalejší. Člověk tam má uh, mnohem víc času na jednotlivé situace. I ta kvalita kvalita hráčů, ty jsi vlastně hrál přebor a divizi, tak tam si myslím, jako, že ta kvalita... Divizi jsem se ještě nekop. Vlastně jsi si ještě nekop, ty vlastně mm -hmm. ještě čekáš na první start, mm -hmm. tak to promiň. Ale, ale jako to myslím, že poznáš, že, že, ta divize je tvrdší než přebor i, i ta A třída. No, kdyby měl ještě další rozdíly, tak už jsem zmínil kvalitu hráčů. Říkal jsem rychlost, neříkal jsem rychlost. Rychlost, to určitě je rychlost jednotlivých hráčů a taky, taky v tom, že prostě většinou do těch, třeba ještě do těch divizí, fakt jako přijdou hráči po kariéře uh, typu Limberskýho do Domažlic, myslím, že hrajou divizi. Ty hrajou třetí. Ty hrajou třetí. No tak prostě, to byl blbý příklad, mm. ale někdy prostě takový ty bývalý legisti, Obkáž který, to, který, to jako, který to jako, hodně, hodně zpestřej uh, tu hru takový Takových pár najdeš jako v přeboru, myslím, že ten přebor pražský má teďka fantastickou úroveň, protože dřív se snad říkávalo, že byl středočeský jako nejlepší v Česku, ale teďka ten pražský si myslím, že hodně roste i tím, že prostě si podle mě i spoustu jako kluků, nevím, jestli jako v našem věku uvědomuje to, že prostě je ten život víc baví najednou, když pracují a hrajou v Praze, nemusí právě postupovat ty výjezdy, výjezdy po, Česku jako do, v divizi, což byl taky ten jeden důvod, co jsem zmiňoval, proč jsem jako chtěl jít zpátky do Prahy. A, ale abych se vrátil k, tomu, k těm rozdílům, no, divize a třída, rozdíl poznáš to procentně. <hým> jako je tam spoustu, spoustu atributů, ale pokud bych to měl schrnout, tak asi rychlost, důraz, Kvalita jednotlivých hráčů, šikovnost. No, no. takový jako pochopitelný věc. No, Není tam, no, tam nic speciálního, prostě člověk, který sleduje fotbal, tak si to dokáže logicky vyložit jako rozdíl. Tam Jsou to dvě kategorie, takže ten rozdíl je tam určitě znatelný. Mhm. Ale já tě asi nebudu dál trápit. <laughs> moc děkuji, se povídá hezky, um, trápíš. Moc děkuji, že jsi dorazil. Pak se tě jako hezky poslouchá, je vidět, že jsi, že jsi profík. <laughs> Díky. Takže já ti jenom popřeju, ať se ti daří, ať v práci, na hřišti a teďka teda hlavně i doma. Díky moc tobě, ať se taky daří, ať se dáš dokupy, ať s Českým brodem vyvalčíte nějaký úspěch.